příjemná změna na sobotní službu na 7. trojice. Jsem dostal tady to Váriové LF2 vůz 11.00, tak to mě potěší. No, mám tady to Vario vlastně už celkem po třetí. Pro mě to je pořád ještě vzácný, ale tak se na to bude pohodička. Měl jsem předtím 1069 a to 11.00 jsem ještě neměl. Takže měl bych trošku lepší než 69. Když samozřejmě ten řadič musíš furt držet ve spodní poloze, jinak to píská, je to hodně citlivý. A tak do Bystrce sobotní odpolední službička bude pohodovka.